20. faktů o Mandalorian Pokud se ti video líbí, tak dej like nebo odběr jinak zdroj informací jsou z CSFD, kde se dozvíš víc faktu i zajímavostí o seriálu. Trailer na třetí sérii je na americké verzi Disney Plus jiný, než ve zbytku světa. V americké verzi je jeden záběr navíc. Jedná se o záběr na imperiální křižník třídy klas 1, což odpovídá nasazení v období Nové naděje, 1977 0 BBY. Problém je ten, že v roce 3, aby byl nahrazen klas 2, Imperium vrací úder 1980. Nedává tedy smysl, aby zastaralý klas 1 byl ještě v nerozebraném stavu, když Mandalorian se odehrává 910 aby. Je ale také možné, že scéna odkazuje na flashback z minulosti. Veskoslav. Giancarlo Esposito, Mov Gideon, prozradil, že na natáčení si nejvíce rozuměl s Ginou Karano, Karidune. Ogon. V průběhu streamování druhé série vyjádřila herečka Gina Karano, Cara Dune, na Twitteru své sympatie prezidentu Donaldu Trumpovi. Ve svém příspěvku dala jasně najevo, že věří ve volební podvody, kterými se po porážce Trumpův tým neustále oháněl, aniž by existovaly jakékoliv důkazy musíme volební proces pořádně pročistit, abychom se následně nemuseli cítit tak, jak se cítíme dnes. Je třeba ustanovit zákony, které nás ochraní před volebními podvody. Vyšetřit každý stát. Nahrávat sčítání hlasů. Vypustit podvodné hlasy. Vyžadovat identifikaci. Ať volební podvody letos skončí. Spravte systém. Kvůli tomu prohlášení se fanoušci rozdělili na dvě strany. Jedna požadovala okamžitý hereččin vyhazov ze seriálu a nabídnutí její role někomu jinému. Druhá ale silně stála za herečkou, přičemž kritiky považovala za hysteriky, které chtějí cenzurovat vše, co se jim byt jen trochu nelíbí. Kripsel XD Dle Mandalorianského kodexu cti mají stoupenci této víry přikázáno nosit a nesundavat helmu. Pedro Pascal, představitel hlavní postavy, je znám i pro své účinkování co by Oberyn Martel z hry Otrůny od, Rune, od 2011, který i přes doporučování vzít si Helmu odmítl, což se mu stalo osudným. Arsenal Eagle. Závěrečná znělka seriálu připomíná svým rytmem cval koně na počest klasickým westernům, kterým je Mandalorian inspirován. Jirkuš Burk. Slanci Brown, je Devaronian. Rasa, která byla k vidění například v Nové naději, 1977, ve scéně v Mos Eisley. Mikahu. V seriálu se objeví droid, kterého si někteří fanoušci lehce spletou s nechvalně známým IG-88. Sice se původně uvažovalo nad IG-88, ale nakonec z toho sešlo. Režisér Dave Filoni dal raději přednost novému droidu IG-11, naprogramovanému následovat protokol gildy námezdních lovců. Viktor. Když Mando, Pedro Pascal, jde, je slyšet cinkání ostruh. Je to odkaz na westernové filmy, kterými je také seriál inspirován. Madman. První Star Wars projekt, jehož si byly kompletně postavené ve studiích v Los Angeles. Dříve se natáčelo například v americkém státě Georgia, Tunisku nebo anglickém Londýně. Kinofil Seriál se odehrává 6 let před narozením postavy Rejze Síla se probouzí 2015. Kinofil V seriálu hraje velkou úlohu vzácný prvek Beskar. Tento vzácný kov je výjimečně ohnivzdorný a snese i poškození od světelných mečů. Je výhradně spojen s Mandaloriany a můžeme jej znát z animovaných seriálů Star Wars, Klonové války od R2008, Star Wars, Povstalci od R2014, anebo také z filmu Solo Star Wars Story 2018. 3. Je to již po druhé, co je ve Star Wars světe zmínka o potřebě použití toalety. První zmínka byla v seriálu Star Wars. Povstalci, od R2014, kde vedge Antilles potřeboval použít, osvěžovač. Laserjet. Při původním vydání seriál vůbec nebyl v České republice, legálně, dostupný, protože služba Disney+, Plus, která jej vydávala exkluzivně, v té době také nebyla v Česká republika vůbec dostupná. Vojta Ruzek. Pedro Pascal v rozhovoru odhalil, že se postava Mandaloriana jmenuje Din Jaren. A Trekan. Natáčení začalo v říjnu 2018. Natáčelo se v Los Angeles a v Kalifornii, USA. Dispense. Samostatný solofilm Boba Fettanea byl zrušen ve prospěch seriálu Mandalorian. Dispense. Mandaloriani jsou převážně lidskou etnolingvistickou kulturní skupinou, která vznikla na planetě Mandalore. Národ se však vyskytuje i na planetách Kalevala, Kraunest a Consort Dafn. Mandaloriné jsou považováni za skvělé bojovníky, hlavně proti jediům. Během klonových válek však šlo o pacifisty a jen pár jedinců bylo proti republice jako třeba Prevyšla a jeho dát Vath nebo legendární Jango Fett, otec Boba Fettara. 3.